Co to ta závislost vlastně je? Závislost má mnoho tváří a mnoho podob. V podstatě může vzniknout na čemkoliv. Obecně chápeme závislost jako stav, kdy člověk má silnou touhu nebo potřebu po něčem. Tato touha se může týkat nějaké látky, třeba alkoholu, ale také činnosti, hraní počítačových her. Je možné vytvořit si závislost na určité osobě, věci či internetu, stejně jako na jakémkoliv chování, které přináší uspokojení. Jedná se o dlouhodobý a trvalý stav silné touhy, která postupně ovlivňuje chování člověka a omezuje jeho svobodu. Pokud mluvíme o patologické závislosti, tak ta je spojena s výraznými škodami na zdraví a společenských vztazích, tedy objevují se zdravotní problémy a třeba ztráta kamarádů. Zda se jedná nebo nejedná o závislost, může určit jedině odborník. Existují ale jisté projevy, které mohou fungovat jako takové červené kontrolky, je člověku napovídají, že možná užívání nebo danou činnost nemá tolik ve svých rukou. A jedná se například o podrážděnost v případě, že danou touhu nenaplníme, omezování jiných zájmů a činností právě proto, aby jsme danou touhu naplnili, anebo třeba zanedbávání povinností. Další nápovědou může být takový malý test, tedy krátkodobá abstinence. Člověk si může vyzkoušet danou věc nedělat po dobu 1 až 2 týdnů a potom si položit následující otázky. Otázky samozřejmě nepřinesou jasnou odpověď, zdali se jedná nebo nejedná o závislost, ale mohou být takovou nápovědou, jestli to máme skutečně ve svých rukou. Pokud si nejsi jistý, zdali máš věci opravdu ve svých rukou, nebuď na to sám. Můžeš oslovit rodiče, pokud je to možné, anebo kohokoliv jiného z rodiny, komu důvěřuješ. Máš ve škole někoho, komu věříš? Neváhej se na něj obrátit. Podpořit tě mohou i kamarádi. Pro odbornou konzultaci a podporu při řešení závislosti existují i specializované adiktologické ambulance. V Praze je provozuje třeba Pref Centrum nebo Všeobecná fakultní nemocnice. Více informací najdeš na jejich stránkách. Závislost není nikdy individuálním selháním. Má mnoho sociálních i biologických příčin. Přesto to není prohraný boj a vyplatí se zaměřit se i na prevenci vzniku závislosti. Můžeš například vyzkoušet následující tipy. Pečuj a zajímej se o své zdraví. Posiluj zdravé vztahy ve svém okolí. Najdi si koníčky, zájmové či sportovní aktivity, co tě baví a pomohou ti aktivně a smysluplně trávit tvůj volný čas. Také vyhledávej prostředí a aktivity, které ti pomáhají zvyšovat sebevědomí. S tím a mnohem dalším ti můžeme pomoci právě na klubu. Tak se neváhej stavit.